Stezku Korunami stromů Krkonoše jsme otevřeli 2. července roku 2017. Za těch pár dní prošlo přes 30 tisíc lidí, to je obrovské číslo a jsme hrozně rádi, protože jsme dokázali dostat tyhle lidi z Česka, z Polska, ze Slovenska, z Německa, z Holandska, z dalších zemí do korun stromů, do míst, kam se běžný člověk nemá vůbec šanci dostat. A chtěli jsme ukázat návštěvníkům pěkný les. Pěkný les je takový, ve kterém je staré dřevo, mrtvé dřevo, staré stromy, mladé stromy. A v těchto polohách kolem stezky korunami stromů je pěkný les i takový, ve kterém je spousta různých dřevin. Takový les je přímo za námi. Zajímavé je, že nejsme v Národním parku, ale jsme asi 200 metrů od jeho hranice. Tahle stezka je jedinečná tím, že po asi 450 metrech vodorovného chodníka, který se vine až 24 metrů nad zemí, tak se zanoří stezka pod věž, kde je jedinečná expozice. Ta expozice je zaměřená na půdu. Nečekejte ale prosím vás sofistikované, erudované a komplikované informace. Dostanete velmi jednoduchou formou, velmi vtipnou formou pár informací o tom, co je půda, že půda není jenom hromada kamení, štěrku a prachu. No ale já vám nechci vysvětlovat všecko, co se dozvíte na té stezce. Berte to jako malé pozvání a pojďte se podívat na stezku korunami stromů Krkonoše. Pane Skalko, já se ještě zeptám, jak je zajištěna bezpečnost návštěvníků třeba v případě požáru? Samozřejmě, že bezpečnost je tady na prvním místě. Stezka splňuje všechny nejpřísnější normy, které na takové stavby jsou. Když se podíváte na věž, tak prostředkem té věže se vine schodiště, které je pozinkované, ocelové, je tam i tobogán a to je únikové schodiště, které musí být vždycky na stavbách, které jsou vyšší než 30 metrů, tak tam musí být instalované. A zajímavé je, že německé normy v tomto směru jsou měkčí a stezka, která je v Neuschenau v bavorském lese, takové schodiště mít nemusí. O 60 km dál vzdálená stezka na Lipně, tak už to schodiště mít musí. My ho máme také. Stezka je propočítaná na zatížení 500 kg na 1 m². To je obrovské číslo a i když vidíte pod náma spoustu lidí, kteří čekají frontu, tak tolik lidí, aby zatížili tu stezku víc než 500 kg na metr, tak takových lidí se tam nemůže dostat. Michal Skalka, správa Krkonošského národního parku.